vás společnosti České dráhy ve směru Brisá nad Labem a Praha 8 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
společnosti České dráhy ze směru Městec Králové. Pravidelný příjezd 10:46. Přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 60:41 S31 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město. Pravidelný příjezd 10:51. Přijede k nástupišti.